Čau! Já jsem Fizi a vítám vás do svého dalšího videa. Lidi, dneska tady máme další vlog a dneska jsem tady společně s Kájou a společně s Vasilem. Zdenda bohužel dneska nemůže, odjel zase na dovolenou na Havaj. A dneska jsme se rozhodli udělat takový speciální experiment. Vememe celý bazén, do něj nalijeme Coca-Colu a skočíme v tom Mentoskách. Myslím si, že to bude takový fakt speciální experiment, takže rozhodně se máte na co těšit. Doufám, že se vám bude líbit, takže už to asi nebudeme okecávat. Nasedneme do auta a jedeme směr Tesco, kde nakoupíme plný kartony Coca-Coly. Tak jo lidi, ještě než začneme, tak je tady taková jedna důležitá věc, na kterou rozhodně nesmíte zapomenout. Vasile, na jaký tlačítko lidi musí kliknout? Tlačítko odběru! Přesně tak, je to tlačítko odběru. A Kájo, na jaký tlačítko hned vedle ještě můžou lidi kliknout? Na tlačítko zvonečku. Přesně tak, takže lidi, vůbec se toho nebojte a pořádně si na to tlačítko zvonečku zacinkejte, ať nepřijdete o žádný nový video. Taky lidi, už jsme přijeli k Tescu, už jdeme dovnitř a jenom na úvod jsem chtěl říct jednu takovou důležitou věc. Spousta lidí mi psalo, že máme spolupráci s Tescem. Ne, nemáme žádnou spolupráci, ale pokud by to náhodou sledoval někdo od Tesca, tak Kájo, kam mají napsat? Na můj e-mail a domluvíme se, jo. Rozhodně bychom si třeba i ty koly vzali. Tak lidi, Vasil má u sebe nějaký korunky, takže výborně, nandej to tam a jde se nakupovat. Pořádnej nákup teď budeme dělat. Lidi, Vasil tady projíždí celý Tesco, vůbec se toho nebojí. Tak jo lidi, koukněte na košík za náma, ale bohužel jsme zjistili jednu věc. Ten košík na to nestačí, my potřebujeme ještě přijet pro jeden. Takže sjedeme ještě pro jeden košík, naložíme ho a jdeme k pokladně. Vasile, to je košík, ty kráso. Bacha, ať to nespadne, já to povědím. Bacha. Jo? A kde jdeme zaplatit, hele. Vasile, ještě nám chybí jedna věc. Mentosky. Přesně tak. Ty kráso, celý balení, jo? Veme jich hodně, hele, veme jich hodně. Tak jo lidi, právě jsme nasedli do auta a podívejte se za mě. Podívejte se na Kaju, která je tam úplně stísněná, protože jsme tady už vyskládali všechny ty Coca-Coly a podívejte se, jak to vypadá. Kájo, jak se cítíš být stísněná úplně totálně Coca-Colou? Blbě. Vůbec se nedivíme. Vasile, kolik máme přibližně Coca-Col? Asi 26. 26 těch velkých balení, takže 26x6 a to některé balení byly i po 4, takže docela síla. Byl to drahý účet, ale zvládli jsme to a teďkon jedeme. Co, Kájo? Vykoupat. Přesně tak, jedeme se vykoupat, takže startujeme a jdeme na to. Tak jo lidi, tak už jsme dorazili na místo. Jízda sem byla celkem zajímavá, protože mít v autě asi 26 kartonů koly je docela síla, když víte, že to celkem váží takových 400 kilo, takže docela zátěž pro auto. Jeli jsme dokonce i do kopce, kde to trošku jelo pomalejc. Je znát to auto, že je takový hůř ovladatelný. Ale dojeli jsme a Vasile, můžeš lidem říct, co teďkon tedy uděláme? Nafoukneme bazén. Přesně tak a do něj nalejeme kolu a potom dáme na sebe mentosky a vykoupeme se v tom. Máš plavky? Já jsem je zapomněl. Tak lidi, mrkněte na to. Vasil už má skoro nafouknuto. Výborně, náš bazének. Skvělý, skvělý. Hele, už máš hotovo? To víš. Jo, to už stačí, jo, takhle. Takhle slabě, jo. Prosím tě. Dobře, tak jo, přetáhneme to tamhle. A začneme do toho teda lejt všechny ty koly. Jo, jinak lidi, zbytek máme ještě v autě, nemusíte se bát, máme toho fakt hodně. Lidi, to vypadá hustě. Nice, to je mazec, kámo, to je mazec. Tak lidi, koukněte na to, už tady máme bazének plnej koly. Vasile, co na to říkáš? Je to zběsilý nápad. Je to zběsilý nápad, ale rychle jsme to zvládli. Takže lidi, my vám teďkon ukážeme, jak to vypadá, když tam hodíme jednu mentosku, jenom jednu. Takže můžeš, hodí tam. Lidi, koukněte na to. Vidíte, jak to reaguje, jak to začalo reagovat tamhle? Já nevím, jestli to vidíte pořádně, ale jako fakt hodně to reaguje. A vemte si, že my těch mentosek máme kolik, když jednom balíčku je jich 14, tak
Jich máme něco přes stovku, skoro 200. 200, takže lidi, my tam skočíme v 200 mentoskách. Lidi, bohužel tady Kája a Vasil mi už nějaký mentosky snědli, co zase děláte, Vasile, proč to jíš, sakra, když je to zakázaný? Já se napiju takže... koli. Dobře, napij se klidně. Jo, počkej. No, nějaký kolik bych ještě nechal na pití, ať máme, jo, protože nechce se mi úplně pít z toho bazénku. Jedna by byla reakce, ne? Pojde. Takže lidi, ještě bych se napil nějaký tý koli, ať se pořádně připravíme. Potom se oblečeme do takového obleku a jdeme na to. Dneska se na to těším, bude to fakt superový. Tak lidi, podívejte se na to. Vasil, asi by se měl točit sám. Vasil už mě tady odmutává. Ne, jakože se budeš točit. Jo, takhle. Aha, tak já se budu otáčet. Vasil, ty nalepuj. Tak jo, takže jdeme na to nalepit mentosky a jdeme do toho. Jinak lidi, bohužel stala se nám taková věc. Nejenom, že nám tady upíká já s Vasilem kolu, ale ještě tady jí mentosky, takže super, já něco nakoupím a oni mi to sní. To je s nima opravdu těžký, viď Vasile? Tak lidi, před začátkem se ještě napiju na posilnění. Ah, výborná Coca-Cola. A teď do ní jdu vlézt. Tak lidi, horší je, že ta voda je trošku špinavější. Jaj, tyjo, já si takhle kleknu. Ah, to je studený, tyjo, to je síla, Vasile, to je síla. Ty kráso, lidi, koukněte na to, jak to čvachtá, vzniká pěna. Kterou určitě všichni znáte. Tak a jdu se namočit. Takže Vasile, jak do toho, takhle si do toho lehnu, jo prostě. Jo. Že já budu celý sladkej, tyjo, to je hrozn, to je hrozn. Budeš přitažlivý. No, pro mouchy a pro vosy. To je výhoda. Tak jo, lidi, jdu do toho skočit, takže jdeme na to. 3, 2, 1. Ty krásko, zatím nic nedělá. Musíš počkat si. Ty jo, ale kámo. To úplně cítím. Jaj, to je síla. Vasile, chceš to taky zkusit? Ale člověče, ne. Jo, Vasile, lidi, že to Vasile musí zkusit, jo, zkus to, hele. Ať vidíš, jaký to je. No, tak jo, je to mazec, kámo, už jenom koupat se v kole. To jen tak se někdo nekoupe, hele. Jej, to je koupání, kámo, to je masakr. Jau, lidi, to je síla. Já. To je super. To je ledový. Jaj. A se z toho kouří z těch mentosek tady. Kámo, to je síla, to je síla. Náhodou. Wow. Tak lidi, podívejte se, Vasil jde do vody, je připravený. Jaký to je? Studený. Tak chvátej, prosím tě, jsem zvědavý, jak ti to bude reagovat. Je. Člověče. Tak, musíš si lehnout. Ale ještě tam nemáš mentosky. To je studený. Tak, cítíš, jak reagujou? Ne. Počkej. Jako vůbec? Jako vůbec nic nesejtí? Oh, teď je to... Mě to rozežírá břicho. Jo? Ať mi to hlavně nerozežere tričko. Na tričko se nepéz, vole. Tričko se ušije, břicho už ne. Tak, Kájo, mám takový nápad. Vasile, já myslím, že je na čase odjet. Tak my odjíždíme, hele, měj se tu hezky. Tak jo lidi, ještě úplně na záběr nás napadl takovej nápad. Zbylo nám jedno balení koli a jedny mentosky. A Vasile, co s tím zkusíme udělat? Zkusíme to hodit do flaše. Přesně tak, zkusíme to spojit, takže jdeme na to. Vasile, jsi připravený? Ty kráso, Vasile, už to tam sype. Ty kráso! Ty kráso! Kámo, hustý, hustý, hustý vodopád. To bylo lepší než celá reakce tady dneska. Škoda, teď se můžeš napít. Teď. Pohodě. Takže jsme na konci a doufám, že se vám dnešní video líbilo, za mě bylo celkem bombový, takže pokud se vám líbilo, nezapomeňte kliknout na tlačítko lajku a na jaký tlačítko ještě Kájo a Vasile lidi můžou kliknout? Tlačítko odběru! Přesně tak a ještě vedle můžete kliknout na tlačítko zvonečku, takže určitě klikněte. Tak jo, já doufám, že se uvidíme příště, mějte se hezky a uvidíme se zase zítra! Cože? Ty ještě nemáš Fyziho merch? Staň se součástí velké Fyzi Crew, tím, že koukneš do popisku na můj shop a koupíš to nejstylovější oblečení. A hned potom klikni na tlačítko odběru a vedle na tlačítko zvonečku, ať se uvidíme hned zítra. Měj se hezky, čau!